Čaba z děti, já jsem panďák Pája a dnes se společně podíváme na barvičky. Červená jako jablíčko. Červená je také jahůdka. Srdíčko je také červené. A červené jsou třeba i některé střechy u baráčků. A co modrá barvička? Modrá jako vodička? Nebo modré jsou třeba i borůvky. Modrý je ale třeba i delfínek. Jaká barva vznikne, když se smíchá modrá barva s červenou? Ano, je to přece barva fialová. A fialový je třeba lilek nebo hroznové víno. Do fialova je zbarvená i cibule. Další barva je žlutá jako sluníčko. Některé ovoce je žluté. Třeba banány nebo citron. A jaká barva děti vznikne, když smícháme žlutou a modrou? No přece zelená. Zelená je jako travička nebo jako okurka. Zelená je i žabička nebo krokodýl. Když dáme dohromady žlutou a červenou barvu, tak vytvoříme oranžovou. Oranžová je jako pomeranč. Oranžový je ale i tygr nebo míč na basket. Když smícháme dohromady červenou, žlutou a modrou, tak vznikne černá barva. A černou barvu mám na sobě já. Zebra nebo třeba vrána. Černá může být ale i školní tabule nebo netopír. Další na řadě je barvička bílá. Ta je jako snížek, lední medvěd nebo třeba sněženka. Když smícháme bílou barvu s červenou, tak vznikne barva růžová. Růžová barva je jako prasátko, plameňák nebo třeba žížalka. Když se spojí bílá barvička s černou barvičkou, tak vznikne barvička šedá. Šedá je jako hroch nebo slon. Šedá je i myška nebo lodní kotva. Když se k červené barvě přidá barvička oranžová, tak vznikne barva hnědá. Hnědá barva je jako kytara, houby, dřívko nebo třeba jako medvídek. Pojďme si to všechno shrnout. Červená a modrá vytvoří fialovou. Modrá a žlutá zase zelenou. Žlutá s červenou vytvoří oranžovou. Červená, žlutá a modrá udělá černou. Červená a bílá vytvoří růžovou. Bílá a černá zase šedou. Červená s oranžovou vytvoří hnědou barvu. Tak co na to, děti, říkáte? Naučili jste se barvičky? Tak příště se podíváme na něco nového. Čabás!